lžeš. Tak já bych ti ho teda pomálučky tak nahonkala, ale hoď ho. A třeba bych ti ho jebnout poláky do. To si píše, kurva. To si píš, bo. Peťo, jedem. Aha, kurva. To bude můj tata, kurva. To se na to přestát. Přiběhlo té zemi toho zmrda. Peťo, jedem. Pojď. Ne. Já složím. Kurva, musím jaký to hajzla. Já spím. Píčo. Počkej. Kurva, kaj za to, že ty zmrde. Bojíš se šlo točit ty zmrde, vole? Pičo, tebe skočím, čekáme indulonu. Pojď sem. Kde máš tu indulonu? Kde máš tu indulonu? Hutaj. Jonáš, ale jebu ho. Já jsem ho zabil do země, vlastně se odbil mého ptáčka. Tak, jdem dám mobil. Hutaj. Už mi dlouho točit ještě? Teď pojď, jdem bez toho, pojď. Jen tam. Ty jsi hajzl. Krejc, pojďme si home video. Pojď, Krajdo! Pojď, Krajdo, pojď! Pojď! Sašenu věž, vole. Kurva, já není sraju. Hutaj to semeno. Hutaj. Au, kurva. Nežukej na mě, ty. Aha! Ty počul jsem dělal si rozdepl brýle, ne, dobré. Že jo? Jedem, Johnny, jedem, pojď! Pojď! Pojď sem! Ahoj, ty píče se kopoty, kurva. Vrátil je všechny. Štírka jeden minus. Si zapomněl. No, 20 kuna Jiřík. Mravcovou. Mu říkám. Aha, jo mu. Tak furt tebe 30 dělá. To jsem tak dobrý, že mi Dělá, že stále zákazník. Jo, ne, že si ještě připlatí. Já bych to mohl mít za Dačo poprvé, ne? Já tak se mám poprvé na čo. Musíš toho využít. Ty Jiřík, co to máš za? Kapolíka, ty je. Co? Číňa. No. Ňamka. Ham. Ham. Ale to jsou autorské práva, ho. Peter. Teď to stále zle. To je. No, dej mi tam ty Jedna vyjeba. Nalej mi do té flašky. To jaké? Ta červená, vole. To je? Jo. Ožer se aktivní, to se nějak zmrde. Dělaj ty Pičo. kufečku! Polít vosy, vole. Jebat. Ty si chuj vezmu pol boty. Komu? Tobě. Sejmu, pojď sem. Chceš pecku? Pojď si pro ní. Dělej, ne. Máš strach? Ožer se aktivní. Asi nějak tak. Boty mi to bude polit. Nemoc na silní. Ale pořádně bude, jo, no. Zase mi to rozeplo. Tak málo, vole. Se mlátíte po takové. Ne, hovado. Je to pití, bracha? A nalej mi ještě víc trochu. Musíme najprv tu rakivu. No, nemáš potom. Pičo, nevím, kde vezmu peníze na to. Pičo, Na tu pizzu nebo já vůbec nevím. já jsem řekl Matce, že mi ona říká, že mi prachy dá. Je celé dvojko, pojď.
Chytaj ty smrde. Čem je kurva problém? To bylo. Čem je kurva problém? No se nechce zeptat. Čem je kurva problém? Tak, a máme po balonu. Tady jsme zde. Píči. Podám. Jo. Super nejvíc. Nejvíc na pič. Cože? Máte místo srdce bramboru. Můžete za 3 vteřiny. Cože? A velika neho. A kurva už to vypně do piče a potom fakt něco chodí. Já to kroka prostě můžu. Kraj se teplo, už jsem si doma bude užívat, vole. Jo, no uvidíte jaké pedáky. No. Ty. To je šiška nějaká. Chutná, co? Puma for life. Ano. Na to skvělá bota. Optimální do vody. Prodávají ho Jan Krajíček. Ty bota. Jan Kuajček. Kuvajíček. Jak říká kuchař? Jan Kuvajíček. Tato bota. Optimální do vody. I na doma. To je takový to domácí. Chození. Oh. Tak a teď jsme tu měli recenzi na boty, vole, od Krejca a zase jsme nebyli. Takovou recenzi. Pěkně na hovno recenzi. No přesně tak, přesně tak. Ty hajzla. To mi nemůžeš dělat, toto. Čum na to, vole. To nemůžeš. Vypněte mu ten mobil někdo. Vypněte mu to, můžu to převažit. Tož kurva. Volí mu to. Kurva, jasné, já si jdu konečně najít. Volí mu to. Jsem to promazal. Ačku, vole, to poliješ. Co budeme večer natáčet za našem? Jak to Sašku. Jo, no to je dobrý nápad, ale. Píčo, jsem se polil, kurva. Ještě jedna šprcka tam je. Ty tak smrdíš. To budeš víš. Stopnu to.